ty vole, co tady máš? Zadaná. Co tady furt musíš povídat? A máme odstartováno, Bacov je na dráze, Košík, Bildán, Šroubován, Vůdka, pěkná práce, jde do stroje, rozdělovače na místě. A voda blíží do předu 17. a 18. vteřina. A máme to jistit a levé toko rozhoduje 22.19, takže 22.19 se zapisuje Vacov.